Vemte špilku, ne, nevím, kilo. Hej, radíme, tak nic. Radíme, balíme. Bojá se nás. Nemůže mít. Nemůže mít. Myslím, že mají strach, že bychom je rádi. Ne, nemají strach. On nás nepustí. Nepustí, jako já to řeším. Můžeš jít jenom v jedné kategorii. No jo, Rasko, tak hoď už pár minut. Marťa, utíkej. Jde tak, když se zmrdal první pizza. Na což já než to nejde. Příští rok mě. Jdeme. Я максимум чувствую.